vás vítám dnešního videa. Dneska bude trénink hezky tady v létě při sluníčku, při rajčatech společně s Danem, mým kamarádem. Mysleli jsme teďka nový projekt, kterýmu se budeme věnovat. Na to se moc těším, protože víceméně to bude projekt pro vás, takže je se na co těšit a uvidíme, jak to bude. Takže zatím se mějte. Vypadá to docela bídně s parkováním, protože máme ještě závažel. Tam možná bude místo zádu. Hezky úřiště. Jinak jsme v novém městě Normetový. Kdo by chtěl si zatrénovat tady v tom krásném. No tady to nechte, to bude super. Jsme na místě Činu, tak co dá, dneska to bude dobrý, ne? Dneska to bude výživný. Bude to výživný. Nemám magnésko, takže to bude trošičku kouzat, ale to nějak zvládnem. Tak, máme 25 kilo, s tím, že dneska nepůjdu nějak hodně opakování, respektive nepůjdu větší váhy kvůli zápěstí, protože se ho teďka trošku ještě léčím. Mám tam víceméně ten tenisový loket trošku, už jsem říkal v jiných videích, takže mám spíš takový jako neutrální ucho a je to, že by se neřekl. Se na to zápěstí jezdím, takže postupně se to lepší, ale není to ještě ono. Tak musím říct, že dneska to docela pumpuje. Další dobu jsem měl tyhle chyby na široko. Díky Danovi, že jo. Teďka jsem si zase zařadil, protože jsem viděl, jak to jde, že jo. A to vás prostě namotivuje, takže je to dobrý. Dejte do komentářů vidět, jak si budete vy za na široko. Nebo ne? Tak jo, dá na 50 kilo. A jdeme na to. Levou zadní. Ty jo, pěkný. Hodně pěkný, kolik máš teďka?
Že víceméně nemusíte neustále nějaký stropy, nějaký velký váhy, můžete si dát víc opakování a užít si to úplně jiným stylem, jo. Můžete si tam dát tempo, můžete jezdit 3 sekundy dolů, zádrž dole, nemusí tam být ani taková váha, jo. Víceméně já teďka tady mám nějaký 25 kg a i tak to cítím dost, takže let's go! Víceméně to je teďka jako kdybych tlačil tyjo 70. Fakt to je tak těžký, takže dobrý. Tohle to bude asi nejspíš poslední video v létě, s tím, že příští rok to máme v plánu trošičku rozjet ještě víc, takže sledujte a mějte se krásně, hlavně sílu a užívejte, čau. Užívejte, ahoj. Čau.